tohle určitě bude velká sranda. Honey, pojďme ty pokrčky nadzvednout. Vita, začni. Okay. Ale ne, to je strašný začátek. Já bych řekl, že pichlý začátek. To fakt musí mít tenhle kaktus. Je tak děsivý. Určitě se popíchám. Dobrá, budu doufat, že to nebude tak strašný. Au, to bolí. Možná, že to stačí. Jasně, že ne. Jest rychle. Něco mě napadlo. Proč bych se ubližovala, když ty bordely můžu ženy ošmykat? Mám na to i ty správné kleštičky. Tadam! Teďka už se pusu nepropíchám. Doufám, že ten kaktus je alespoň dobrý. No co, jaký to bylo? Sedla si ho tak rychle, jako byl sladký. Ne, tak to není. Je nechutný. Jo, to je cítit. Teď jsi na mě, bych se podíval. Stůj. Dámy mají přednost. Zvlášť, když jsem dostal tak výbornou zmrzku. Musím ji rychle sníst. Hej! Vy to, kam se zatáhla mojí zmrzlinu? Okamžitě ji vrať. To ani náhodou. Vidíš, má kulaté kopečky, což znamená, že je moje. Bingo! Já vím, jak to napravit. Po teplé úpravě si kopečky změní na kaši. A kornout je trojúhelníkový, takže je také jde moje. Hotovo. To je tak dobrý. Jo, fakt bych litovala, kdybych tu zmrzlinu nechala Vitě. Je až moc dobrá. No, Alexi, můžeš začít ty. Come on! OK. Tyjo, to je nádhera. To je takový vynikající sandwich. Nemůžu sručkat, takže budu jíst. A jsem tak rád, že se o ní nemusím s nikým dělit. Všechno tohle je moje. Tvoje říkáš? Jen taky v plánu si dát sendvič. Alexi, Vita tě volá. Teď mi už pomůže udělat z toho čtverce dva trojúhelníky. Je mi líto, Alexi, ale musela jsem to udělat. Pochop, taky mám velký hlad. Ach tak. Tak se podíváme, jak tě zachutná sendvič se stejně trojúhelníkovou čili paprikou. Přinejmenší to bude hodně velká sranda. Mňam. Škoda, Alexi, že ty nejíš takhle skvělé sendviče. I když ne, vůbec to není škoda. Awesome. Ojoj. Tady je rozhodně něco špatně. Odkud se vzala sendviče ta paprika? Pomoc. Mám něco, co pomůže uhasit ten oheň. Napij se. Rychle mi to něčeho se napít. Ne, co jsem to právě vypila? Páni, to je ale show. Podíváme se, co nás čeká v tomhle kole. Vy to má Pringles, a co já? Tyjo, doufám, že taky budu mít štěstí. Ale ne, nejsem pes, abych jedl psí žrádlo. To se vůbec nechce. Ani nemusíš, protože já budu jíst první. Chci tenhle melounek sníst co nejdřív. Je takový šťavnatý. To právě je pro horký letní den. Vím, jak se můžu získat trochu melounu pro sebe. S tohle speciální lžičkou. Okay. Kejsi, na to máš. Tak se ti to bude jíst líp. Moc děkuju. Je to opravdu velmi praktické. Awesome. No až na to, že teďka je ten melon můj. Protože se z něho vykrájela kulaté kopečky. Měla by si zdát větší pozor. I když po tomhle stejnou chybu asi už neuděláš. Já ti teďka ukážu, to máš. Mimo, házej se jak chceš. A já si mezi tím budu vychutnávat tvůj meloun. Kvůli tebe mi zbylo jen trochu melounu. Ale aspoň ten zbytek s ním bez cizí pomoci. Mňam. Hotovo. Vy to teďka ty. Myslím, že ty chipsy budou vynikající. Obzvlášť, když jde o Pringles. Ty prostě miluju. Já taky. A nemůžu si ujít trochu radosti. Musím ty Pringles Vitě vzít. Ještě, že mi k tomu stačí s tím balením zaklepat. Divný, proč to je prázdný? Kde jsou všechny Pringles? To je hrůza. Kdo se opovážil? Chipsy jsou vynikající v jakékoliv podobě. Na druhou stranu je musím jíst psí žrádlo. To je mnohem odpornější. Dokonce je ten smrad je strašný. Asi se z toho pozvracím. Možná, že to nebudu jíst. Ale ano, budeš.
Jen se podívejte, jak to je hnusný. Gross. Aspoň to musím ochutnat. Fuj, bole, to je hrůza, hnus. Příš rád, by se měl jíst ze speciální misky. Poděkuji, my jsem jednu takovou sehnala. Jo, fakt díky. V tom to vypadá ještě hůř. A lžičkou to už jíst nemůžu. Já ti pomůžu. Hlavně se nehýbej. Stejně se trefím. To máš. No co, chutná ti to? Bole, to je to nejhorší, co jsem v životě uchutnal. Myslíte si, že je to vtipný? Já vám ukážu, co je vtipný. Jak se to povážil? Teď budeme smrdit jako psy. To je sranda. Holky, kdo si myslíte, že bude mít štěstí tentokrát? To se nedozvíme. Já rozhodně ne. A já mám štěstí. Miluju sushi. Já mám taky štěstí. Mám čokoládu. A moc dobrou. V obchodech se velmi těžko schání, takže je to vzácnější. Vím, že už tady všem tečou sliny, ale já se o ní dělat nebudu. Je to opravdu vám mňamka. Nemůžu se dočkat, až jen ty trojúhelníkové kousky zhltnu. Jsem tak ráda, že to udělám já. A než to udělám, musím čokoládce ukázat pár karatechvatů. Tak, teď už všichni vědí, že se Casey umí perfektně bránit. A teď vám ukážu trik. Chytání čokolády ústy. Ale to není všechno. Každý může chytit jeden kousek, ale chytit hnedka několik, to je mnohem těžší. A já jsem nechytila ani jeden, to je ostuda. Ale no tak, hlavní je, že teďka mu začít se sushi. Nejdřív si vezme hůlky. Ale ne, nikdy mi to s nima nešlo. Jestli se teďka budu učit, to nesmím určitě ani jeden kousek. Ale co mi brání ty hůlky použít jinak? Třeba se ní napíchnout sushi a rovnou je jíst. Je to super, pohodlné a máte čisté ruce. A kamarád, co nedáš? To určitě. A hlavně, čemu ti budou sushi? Čeká ti několik moc čevnatých citronů. Už teď cítím, jak budou kyselý. Fuj, běž pryč. Já nevěděla, že se vrací jako bumerangy. Běž pryč. Zdá se, že tyka jsou tým osudem. Hloupá pravidla výzvy. Jasně, právě jsem myslela, jak uděláte citrony méně nechutný. Musím loupat kůrku. Awesome! Wow! Uh-oh. Je, Alexi, promiň. I když tvůj nový účes se ke žlutému tričku opravdu hodí. Dobrá, už toho bylo dost. Je čas začít jíst. Jej, po tom citronu jsem se trochu strkla. Potřebuji osvěžující sprchu. Jo, teďka už je to mnohem lepší. Viděla by si svůj obličej. Ne, jenom ne cibuli. Nechci smrdět. Tyjo, to je obrovský kus pici. Úžasný. A já mám ten nejhodnější šumivý prášek. Doufám, že vám nebude vadit, když si nejdřív poradím s tou hnusnou cibulí. Opravdu to nechci nechat na později. No co, jak ti to chutná? Nevysmívejte se mi. Je to pro mě opravdu těžký. Měli byste vidět, jak odporná je tahle cibule. Kdybyste si kousli, hnedka byste zvraceli. A myslím, že ze mě se taky něco dostává ven. To je smrad. Promiňte. Tak, tak. Na pice Casey jsem zachytila kulaté klobásky, což znamená, že jsou moje. Já jsem tak ráda, že mi taky čekají dobroty. A jestli kousek vyříznout? Můžu udělat čtvrcovým. To znamená, jestli taky můžu dát svačinku. Hlavně si nesmím už pinit ruce. Ještě budu jíst ten šumivý prášek. Jak se opovažujete? Nestydíte se za sebe? To je moje pizza. Ten kousek je čtvercový, což znamená, že je můj. No, už mi skoro nic nezbylo. Ještě jste mi nevzal úplně všechno. Aspoň něco si můžu dát. A na mě čeká celé balení šumivého prášku. Okay. Tak jsem se na tohle těšil. Vypadá to fakt slibně. Wow, je to opravdu skvělý.
Ale vy se nedělejte ani naděje. Sním ho sám. Nádhera. To je tak dobrý. Chci ještě. Lákovému Alexi se můžu dostat jenom na hlavu. No, to je lepší. Budeš vědět, jak se ke kamarádkám chovat. No a holky jsou ve škole. No, přestěhovali jsme se. Ale tady je to úplná noční můra. Šváby, všechno je rozbité. Co tady budeme dělat? Hnusní šváby, nechci tady bydlet. O, a podívej se, to obrovského švába, co má zbo posteli. Ale už vím, co budu dělat. Vyhodím tu starou postel a objednám si nový nábytek. Budu mít takovýhle pokoj. Koukni, Wednesday, to je nádhera, co? To je tak oslňující, asi oslepnu. Dej si svůj první pokoj stranou. Já si udělám svůj. Takovýhle, hele. To je ponurý a strašidelný. Ne, je to dobrý. Já si koupím spoustu skvělých věcí. A, poslíček už je asi tady. Pojďte dál, prosím. O, moje police. Dobré odpoledne, pojďte tudy. Já jsem tak šťastná. To jsou ale krásné bílé regály. Kolik tam vejde věcí? Postel Magmazel je hotová. Hračky už jsou taky srovnané. Poslední úpravy a je to. Zbývá už jen rybka a pověsit obrázek. Položte se na postel. A je hotovo. Skvělé, děkuju. Naschledanou, jste skvělý. Tohle je opravdu krásný pokoj. Jsem tak šťastná. Nech toho už. Vydávám se do seta barev a dobra. A já se zbrojím lepící páskou. Udělám si to všechno sama. Co děláš? Musím si označit území. Hotovo. Co to je? Na mojí půlku nechoď, jasný? Ruko, dnes mi tu krabici. Pospěš se, máme tu spoustu práce. Konečně, bíko pryč. Co tu máme? Skvělý černé desky, to je to pravé. Proč dělá takový hluk? Tohle dám zatím sem a vezmu si tohle. Ruko, vlez do bedny a seží mi vrtačku. Dej mi. Teď budu všechno vrtat. Šroub, ještě jeden. To je ono. Jsem fakt šikovná. A postel je hotová. Podej mi zašívačku. Dám si na postel pár závěsů. Zabere ten pár minut. Geniální. Teď dekorace. Vezmu si čtvrtky a dám je na zeď. Taky se vezmu světýlka a přidělám je tam. Budu s to mít osvětlení. Ruko, blest tam. No tak, co tam děláš? Co se klases? Ruko, musím tě tam tu dostat. Dobrá, zvládnu to sama. Vezmu si vatu. A přelepím ji na čtvrtky. Tak, měkká stěna je hotová. Poslední kousíček. Ale něco tomu chybí. Co, Ruko? Aha, jsi chytrá. Máš pravdu, chce to trochu černé. Jo, to bude krásné. Černá barva mi zlepšuje náladu. Ještě pověsím závěsy a nádherný mračný pokoj je hotový. No to je děsivý pohled. Trochu si to tu vyzdobím. To jsou nádherné černé věci. A globus. A tady si pověsím svou ponorou houpačku. Jsem spokojená, protože jsem genius. Tam, tararam, tararam. O, co to za strašné zvuky? Neslyším svou hudbu. Wednesday hraje. No dobrá, tak to si vezmu reproduktor a mikrofon. Jo, krásný ružový mikrofon. Budu zpívat s oblíbenou písničku. Nastavím ho a... funguje, la. Tak, proč tak nahlas? Co to tam je? A já vím, jak tohle zastavit. Miluju hlasité veselé písničky.
Pro světa zasla, co se stalo? Jdu se zatancovat svůj oblíbený tanec. Ponurý tanec. A tak proto se zasla. No dobrá, počkej chvilku. Co? Proč tak jasně? Tak a je to hotovo. Ruko, musíme s tím něco udělat. Jdi na to. Co? Hej, ne! Nedotýkej se té páky! Nedovolím ti to! Pust to! Nech ji na pokoji. Já říkám to po dobrým. Ne, nedám! Ajajaj. Ta ruka spadla do akvárka. Za chvíli se utopí. Uklidni se. Jsem hned za tebou. Co se to tu děje? Utopila se! Uklidni se konečně. Neutopila se. Hned ji vytáhnu. No a je to. Je trochu mokrá. Jsem ráda, že je zachráněná. Zbytečně jsem se nemáčila ruku. To je skvělá dobyková kostka. Povedlo se mi ji složit. Ale dala bych si něco k jídlu. Asi si objednám nějakou mňamku. Hned to tu bude. Ale zatím... O, už jsou tady. Hurá, hurá. Tak moje objednávka. Dobrý den, pojďte dál. Dejte mi tloničku sem, prosím. Naschledanou. Co pak to tam máme? To je krásná růžová. Kouknem se. Jo, to všechno jsem si objednala. Moje krásné bonbonky. Jo, teďka se na nich pochutnám. Jsou tak lahodné a sladké. Mňam, mňam, mňam. Já mám taky hlad. Ruko, musím se najíst. Dones mi něco. Co tam táhneš? Co to je, Ruko? Doufám, že to rečetový džus. Není to špatné. A co je tohle? Želé oči. Miluju je. Pěkné šťavnaté sladké oči. Mňam. A mám nápad. Teď si sanet uděláme srandu. Moc strašidelnou. Hej, podívej! To je vynikající, cože? To je hrůza! Miluju oči. Venzi, to je hrůza! Co je to za strašidlo? Tyhle už jsem dojedla a chystám se na ty tvoje. To mě prostě strašíš. Jo, to jsem já. Udělal jsem se legraci. To je fuk, to není vtipný. Dojím si své bombony. Wow, teď mám všechno na diskotéku. Ta diskokoule je tak super. Budu tancovat až do rána. Vydala tolik světla. Pověsím ji sem. To je skvělý. A tohle je moje krásná lampička. Pověsím ještě další světýlka. Tak a všechno rozsvítím. Super, udělám si super diskotéku. Zavolám holkám a pozve ke mně. Ahoj, ahoj. Přijďte ke mně sem dneska večer. Uděláme si diskotéku. A už jsou tady. Vidíte, jak to tady mám krásný? Uděláme si selfie. A tady mám diskokouly. Super, dáme fotku na Facebook. A ještě jedno selfie. To je opravdová party, budeme tančit až do rána. Co se to tam děje? To je strašidelný, ale pojďme se podívat. Co tam na nás asi čeká? Hlavně tiše. Co chcete? To je duch! Musíme se to vypadnout, rychle! Radši budu si to sem pokoji. Promiň, že jsem tě obtěžovala. Mám zrcátko a super růžovou retěnku. Teď se jdu nalíčit. To už je mnohem hezčí. Ruko, co to děláš? Jezdíš na fingerboardě? Jsi v pohodě? Jdeš domů? No ahoj. Musím do zítra dokončit svůj román. Už to moc nezbývá. Ještě pár kapitol a můžu poslat do nakladatelství. Ruko, nech mě být. Co chceš? No dobrá, podívám se. Ne, Ruko, teďka nemám čas, nech mě být. Běž pryč, projdi se.
To jsou ale parádní světlé stíny. Co to mám na hlavě? Ruko, co se stalo? Vyhnala tě? Hej, nech toho! Co jsi mi z těch vlasů? Co se to tam děje? Proč neustále rušíte? To jsou zase ty blbiny ruky. Tohle musí přestat. Pojď sem, ty rebáku. Za tvé chování ti dám do klece. Tohle nemůžeš dělat. Cože, ty se bráníš? No tak, zaleď tam. To je ono. Budeš tu sedět, dokud se nezlepšíš. O, chudák, prosím, pustí ven. Že tě tak roztomila, je mi líto. Pojď ven, pojď ke mně. Já tě pustím ven. Už se nebudeme hádat, ano? Souhlasíš? Plácni si. Ahoj. To jsem ráda, děkuju moc. Nech mě. Ty jsi tak hodná, Wednesday. Díky.